Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a přináším vám další video na téma hobby, koníčky a nebo zájmy. Minule jsme měli víc takové aktivity, které může člověk dělat doma, a dneska budou převažovat ty, které děláte venku. To znamená ne úplně jenom venku, jako v parku nebo na ulici, ale prostě pryč z domu. Takže první, co tady můžete vidět, je navštěvování kina nebo chození do kina. Myslím, že když se chcete s někým seznámit v dnešní době, tak u nich často najdete jako jeden z koníčků filmy, kino a podobně. Samozřejmě, když žijete v menším městě, tak si nemůžete tolik vybírat, protože program kina není tak nabitý. Hrajou tam 1, maximálně 2 filmy za den, nebo to občas může být jenom pár filmů za týden. Ale jestli bydlíte v Praze, v Brně nebo v podobném velkém městě, tak tam určitě máte nějaké to multikino a tam už je ta nabídka větší. A když jdete do kina, musíte si koupit lístky a potom si sednete na sedadlo do nějaké řady a budete se dívat na plátno. Tak to by asi stačilo. Můžete u toho jíst popcorn, pít nějakou limonádu a určitě tam bude lepší zvuk, než byste měli doma na televizi nebo na mobilu. Koníček, který je možná o něco kulturnější, nebo bychom mohli ho považovat za nějaký vyšší stupeň kultury, je navštěvování divadla nebo chození do divadla. Tohle je trošku omezené v tom, že v malých městech obvykle divadla nejsou. Najdeme je jenom ve větších městech. A například v Praze nebo v takových opravdu velkých městech těch divadel může být dokonce hodně. Tady vidíme pána a paní. Ten pán má pravděpodobně v ruce program a paní používá malý dalekohled, nebo to je možná divadelní kukátko, aby lépe viděla, co se děje na jevišti. Takže oni sedí v hledišti na sedadle, i když tihleti sedí pravděpodobně na balkóně nebo dokonce mají svoji vlastní lóži a dívají se na herce nebo možná na zpěváky, protože mohli jít taky na operu a nebo na balet a potom by se dívali na tanečníky. Tak tady máme ještě jedno navštěvování a to je navštěvování zoo neboli zoologické zahrady. Do zoo se lidé chodí dívat na nějaká exotická zvířata. To znamená na zvířata, která v České republice nemáme. Ale možná ne všechna zvířata tam jsou tak exotická. Ale jsou to zvířata, která obvykle žijou ve volné přírodě. A může být těžké je vidět. A v zoo to těžké není, protože ta zvířata tam jsou v kleci nebo v nějakém výběhu, za plotem nebo za sklem a vy je můžete vidět dost zblízka. Ale pozor, normálně ta zvířata nesmíte krmit, protože by jim to mohlo ublížit. Krmení zvířat dělají pracovníci zoo a může to být zábavná atrakce, například takové krmení tuleňů nebo lachtanů a tučňáků je opravdu velmi zajímavé. A když jdete do zoo, stejně jako do divadla nebo do kina, tak si musíte koupit lístek. A v zoo si taky potom můžete koupit nějaký suvenýr. Možná to bude nějaké
malé plastové zvířátko, anebo třeba pohlednice a podobně, nějaká hračka. Někteří lidé rádi tancují, mají rádi tanec. Tancovat můžou chodit buď na zábavy, když už tancovat umějí, tak můžou chodit na nějaké párty, na nějaké bály, plesy, zábavy. Ale když ještě tancovat neumějí, tak možná budou chodit do nějakého tanečního kurzu, aby se to naučili. Takže tady vidíme pána a paní a když někdo tancuje, tak je to tanečník a žena je tanečnice. Žena má na sobě šaty a muž má na sobě oblek, protože jestli to není diskotéka, tak tanec je společenská událost a proto mají na sobě nějaké takové formálnější společenské oblečení. No a svým způsobem se dá říct, že tanec, protože je to fyzicky náročná aktivita, tak je vlastně možná i sport, nebo je sportu blízký. Takže sportování je další oblíbené hobby. Tady konkrétně vidíme muže, který hraje basketbal. Je to basketbalista. On dribluje míčem a utíká, běží a za ním můžeme vidět basketbalový koš. Když chcete hrát basketbal, musíte najít nějaké hřiště, na kterém můžete potom hrát. Podobné je to třeba s volejbalem nebo s hokejem, ale na takové sportování, které vidíte na dalším obrázku, žádné hřiště nepotřebujete. A to je běh. Běh neboli běhání. Běhat můžete ve městě, můžete chodit do parku, ale někteří lidé třeba rádi běhají někde mimo město, například v lese. Můžete se taky zúčastnit běžeckých závodů a takový nejdelší nebo jeden z takových dlouhých běžeckých závodů se jmenuje maraton, který měří 42 kilometrů, jestli se nepletu. A co na to potřebujete, když chcete chodit běhat? Potřebujete asi hlavně nějaké dobré běžecké boty a taky nějaké oblečení, ve kterém vám nebude ani zima, ani horko, ve kterém se nebudete moc potit. Takže to možná bude nějaké funkční oblečení. Myslím, že není tak mnoho lidí, kteří jezdí na koni. Ale jízda na koni je určitě také velmi zajímavý koníček. A když chcete jezdit na koni, tak samozřejmě jedna možnost je, že máte svého koně, ale to je potom asi docela velká starost, protože se o toho koně musíte starat, musíte o něj pečovat, musíte ho krmit, ale taky pro něj musíte mít místo, kde ten kůň může bydlet, kde může spát. A to by byla stáj. A jestli svého koně nemáte, tak právě musíte najít nějaké stáje a nebo já popravdě nevím, jak se tomu říká, ale prostě určitě najdete nějaké místo, kde mají koně a kde si můžete zaplatit nějaký jezdecký kurz a potom tam můžete jezdit trénovat. Člověku, který jezdí na koni, se říká žokej a můžete se taky zúčastnit nějakých závodů. To by mohly být třeba dostihy, ale potom ještě existuje například parkour. A jestli se nepletu, tak tam není až tak důležitá rychlost jako technika jízdy.
A co potřebujete, tak ta slečna sedí na koni v sedle, takže na koně musíme dát nějaké sedlo. Můžete mít možná i nějaké speciální jezdecké boty a kalhoty, které jsou pevnější než normální. Kůň má na kopytech podkovy z kovu a tomuhle se říká uzda. Tak a víc o tom už asi mluvit nebudu, protože jestli vás to zajímá, tak najdete určitě jiná místa, kde budete mít lepší informace. Tak velmi populární koníček je lyžování. Lyžovat můžete samozřejmě jenom v zimě, nemůžete aspoň v České republice lyžovat celý rok. Totiž nemůžete lyžovat na sněhu, ale můžete lyžovat na vodě, protože jsou také vodní lyže, ale to není na tomhle obrázku. Někteří lidé jezdí lyžovat do našich českých hor, například do Krkonoš, ale některým to nestačí, chtějí na vyšší a krásnější hory a proto možná budou jezdit třeba do Alp, do nejvyšších evropských hor. Co potřebujete, když chcete lyžovat? Tak potřebujete lyže. Tohle jsou pravděpodobně sjezdovky a potřebujete takové speciální lyžařské boty. Jako oblečení má tahle paní nebo má tenhle člověk nějakou kombinézu, ale mohla by mít taky kalhoty a bundu a má svetr a rukavice. A to, co drží v rukách, to jsou hůlky. Na hlavě má helmu a ještě má brýle. Další populární forma lyžování jsou běžky neboli běh na lyžích. Ty vypadají trošku jinak, i ty hůlky vypadají trošku jinak a nemusíte jezdit nikam na sjezdovku, ale můžete s běžkami vyrazit i někam za město, kde je terén rovný. Tady mám ještě jedno hobby, které původně bylo spojené se zimou, ale dneska už není. A to je bruslení. Můžete bruslit na ledě, ale můžete také bruslit normálně na zemi, na chodníku, když máte kolečkové brusle. Když bruslíte, je asi také dobré a bezpečné mít na hlavě nějakou helmu a potom mít chrániče loktů a také asi chrániče kolen, ale to tady nevidíme. Takže to je bruslení. No a teď už se podíváme trochu dál od domu, protože jeden z oblíbených koníčků je taky cestování. Tady konkrétně vidíme pána, který cestuje někam daleko, protože chce letět letadlem. A nebo možná odněkud přiletěl, prostě je na letišti. Ale cestovat samozřejmě můžete i autem, vlakem, autobusem, anebo dokonce pěšky. No a když cestujete pěšky, když rádi chodíte na nějaké túry, na nějaké dlouhé výlety, tak bychom vás asi mohli nazvat turistou. Takže turista v jednom významu slova je člověk, který chodí na dlouhé výlety do přírody, nebo možná chodí od jedné přírodní nebo kulturní památky k další. V přírodě v České republice potom můžete vidět takové speciální turistické značky, které vám ukazují cestu. No a co potřebujete? Hlavně dobré boty a můžete mít také nějakou hůl a potom taky potřebujete batoh neboli ruksak. No a když je horko, je dobré mít něco na hlavu. Možná byste mohli použít třeba tenhle šátek anebo nějakou čepici.
No a cestování je také spojeno s prohlížením památek. Prohlížet si můžete nějaké hrady a zámky. Jestli žijete v Česku už nějaký čas, tak určitě víte, že takových památek tady máme hodně. A prohlížet si můžete ale také třeba i nějaké průmyslové památky, třeba nějaké staré továrny, papírny, elektrárny a podobně. Co to je památka? Památka, nebo bychom taky mohli říct asi pamětihodnost, to je prostě něco starého, něco historického, o čem si lidé myslí, že to má hodnotu, že to je cenné, protože to je staré a zajímavé. Když vyrazíte na nějaký výlet, tak můžete samozřejmě bydlet v hotelu, ale můžete taky kempovat, nebo možná bych mohla říct stanovat, protože tenhle chlapec je ve stanu, v takovém starém áčkovém stanu. Takže prostě někam přijedete, postavíte si stan, uvaříte si jídlo na ohni, na hořáku a nebudete tam mít tolik pohodlí, komfortu a luxusu jako v hotelu, ale budete blíž přírodě a určitě to bude levnější. Takže to by bylo kempování. Když už budete v přírodě, tak možná jedna z věcí, které budete dělat, bude pozorování zvířat. Možná k tomu použijete dalekohled, jako tenhle pán, nebo možná se budete dívat jenom svýma vlastníma očima, a nebo možná použijete objektiv fotoaparátu. Protože další oblíbená aktivita je fotografování. Fotografovat můžete, když cestujete, když kempujete, ale fotografovat určitě můžete i ve své vlastní zahradě nebo doma. Dnes je fotografování mnohem lehčí, než to bylo dřív, protože dřív jste museli kupovat filmy a každý film měl jenom omezený počet snímků. Takže jste si museli opravdu dobře rozmyslet, co vyfotíte a co nevyfotíte. A taky jste nemohli hned vidět, jestli se vám ta fotka povedla anebo nepovedla. Ale dnes, když máme digitální fotoaparáty, tak můžeme nafotit tisíce fotek a až někdy později se rozhodneme, jestli si tu fotku necháme anebo ji smažeme. A nemusíme si nechávat film vyvolat, protože můžeme fotky vidět přímo na displeji svého chytrého telefonu anebo na počítači. A ty fotky si možná můžeme dokonce vytisknout i sami doma. A nebo si z nich udělat nějakou fotoknihu. Takže to je fotografování neboli focení. No a poslední koníček, který tady mám, to je rybaření. Řekla bych, že to je častěji koníček, který mají muži. Rádi chodí k vodě a chytají ryby. Nebo loví ryby. Kde můžou ty ryby lovit? No, můžou je lovit buď v řece, a nebo v rybníce, nebo v jezeře. No samozřejmě je můžou lovit i v moři, ale Česká republika moře nemá, tak proto o tom nemluvím. Když chcete chytat ryby, tak potřebujete nějaké takové velmi vysoké rybářské holínky, takové gumové boty a potřebujete taky prut. A potřebujete něco, co bude rybě chutnat, na co se vám chytí, takže potřebujete nějakou návnadu. No a potřebujete, myslím, taky takovou síťku, podběrák, abyste mohli tu rybu nabrat, až se chytí na váš prut, aby vám to pomohlo tu rybu vytáhnout z vody. Ale pozor, jestli chcete být rybářem, tak to není jen tak. Nemůžete jít k řece a začít chytat ryby tam, kde chcete.
protože rybaření je v Česku regulované a vy musíte mít nějaké povolení, nějaký rybářský lístek. Takže víc toho nevím, ale pozor, kdybyste chtěli v Česku chytat ryby, rybařit, tak si radši vygooglujte, jaká jsou proto pravidla. Protože je taky možné, že nemůžete chytat úplně všude. Jsou místa, která jsou chráněná. Tak, uvidíte. Každopádně, jestli jste rybáři, tak vám přeju, ať berou. Tak to bylo všechno. Doufám, že se vám to líbilo, že to pro vás bylo užitečné a nezapomeňte, že budu moc ráda, jestli dáte like, přihlásíte se k odběru mého kanálu anebo tahle videa doporučíte svým známým. To je pro dnešek všechno, mějte se krásně, nashledanou.